Dukla v rámci 19. kola porazila Slávy B 4-1. Dané, jaký to byl dneska zápas? Pro nás to bylo hodně důležité utkání, protože jsme chtěli potvrdit tu výhru s Třincem a tím, že se nám odložil Varnsdorf, tak ze spoda ty týmy se zase přiblížily k nám, takže jsme věděli důležitost toho utkání a z toho důvodu jsem teď rád, že jsme to takhle zvládli. Hmm. V čem bylo to dnešní utkání jiné než třeba ten zápas s tím Třincem? Tak ten zápas s tím Třincem byl takový víc soubojový, že teďka jsme očekávali víc mladých hráčů, nevěděli jsme, koho všeho, kdo všechno přijde sáčka. Nakonec vlastně myslím, že jenom pech tam byl, kromě i těch mladších. Takže jsme očekávali, že budou chtít hrát víc technicky ten fotbal, ale nakonec taky pak v tom průběhu zápasu to bylo tak, že si párkrát nahráli a snažili náběhem se dostat za nás a kopat ty míče za nás. Naštěstí jsme si to pohlídali, takže jsme rádi, že to takhle dopadlo. Poprvé jste se vlastně prosadili už v 7. minutě. Z čeho to pramenilo? Byl soupeř ještě, nebo nezachytil ten začátek zápasu? Tyjo, je pravda, že jsme měli takhle dobrý vstup. Je vtipný, že asi hned teďka nevybavíme nějaký gol jsme dali. No tam vlastně Barry běžel po pravý straně, pak to překlepl do vápna a Kozlík už jenom vlastně zametal na zadní. Jo, vím, že nějak ta akce se takhle rozběhla a byla hrozně hezky. Vím, že i Kozlík byl nějak na začátku té akce, že to dával do lajny, pak si ještě proto doběh do vápna a sám to zakončil. Takže to bylo skvělý a skvěle sehraná akce a myslím si, že vlastně i třetí gol byl taky, kdy se to rozehrálo až zezadu, kdy Radič dával na Barryho, ten to pak ještě posouval, teď nevím, jestli to byl třetí nebo čtvrtý, že jsme tam měli hezký akce, z kterých vlastně pramenili i góly, takže to bylo skvělý. V 22. minutě si se prosadili ty, tvůj první gól za Duklu, jak ti chutnal? Bylo to hezký, protože teď nevím ani, jak dlouho jsem nedal góla, vlastně na podzim jsem dal nějaký v poháru, a takhle v lize už to bude třeba rok nebo dva, takže jsem rád, že se mi podařilo hned takhle v brzký době tady dát gól. A hezky to tam udělal Hruby, kdy si to zasek navedl na levačku, kterou má dobrou a očekával jsem, že bude střílet, tak s každou střelou se snažím, když se mi vápně aspoň dobíhat ke golmanovi, kdyby náhodou to vypadlo a teď se mi to přištěštil. Teď jsem měl štěstí, že mi to nepadlo k nohám a mohl jsem takhle dát góla. Byl právě ten tvůj gól tím bodem, kdy se to vlastně všechno uklidnilo? Byl to důležitý gól na to, že jsme odskočili, ale pak vlastně zbytečně jsme vrátili Slávy do hry, kde takovým, řekněme, naším, nejdřív jsme měli skvělou akci, kde Špaty to zatáhl, dával pod sebe, nebo teď nevím, jestli to byl Špaty nebo Hruby, kde nikdo nebyl a rozeběhli jsme Slávy velký break, takže tam byla chyba od nás, že to hřiště jsme neměli dobře postavený, protože vlastně kdyby Špatně nahrál, tak nemůžou jít takhle do velkého breaku a pak už to vypadalo, že už to máme odbráněný, ale nakonec v takový tlačenici smolně se balon povodrážil k hráči, který byl sám před brankářem a dal gol, takže takovýmhle smolným momentem jsme Slavy dostali zpět do hry a byla to škoda, protože si myslím, že za celý zápas si uvědomuji, že tam měli jednu šanci třeba kolem 15. minuty, kdy hlavičkoval Radič to skoro chytil. Takže vlastně zbytečně jsme vrátili do hry a mohli jsme si ten zápas víc pohlídat. Zatím se vám ta jarní část hodně kouskuje, bylo vlastně 3 měsíce příprava, potom zápas s Třincem, teď se odložil zápas ve Varnsdorfu. Jak tohle je těžký pro vás, pro hráče? Je to nepříjemný, ještě z toho důvodu, jak jsme dole, a že vlastně do každého toho zápasu jdem ještě pod trošku větším tlakem, že prostě musíme za každou cenu je vyhrávat, aby jsme se od toho spodku odlepili a chtěli hráli tam, kam Dukla patří, a to je prostě nahoře. Takže stejně nám teďka bude další čas na to ty 2 týdny nějak zvládnout ve větší pohodě, ve větším klidu a zase se připravit na výškov, protože když se chceme dostat na hru, tak se musíme zvládat všechny utkání.